Dobrý den, já se jmenuji Jan Povolný a v tuhle chvíli se nacházíme v laboratoři anatomie na Fakultě zdravotnických studií Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a stojíme u virtuálního pitevního stolu, což není nic jiného než počítač a dvě velké obrazovky, ve kterých máme možnost si zobrazit 3D modely lidských těl i zvířat tak, jak nám je dává k dispozici technologie magnetické rezonance. Nahoře vidíte samotný model 3D lidského těla a dole potom jednotlivé snímky. Pokud já pohybuji rovinou řezu po lidském těle, vidíte dole změnu jednotlivých snímků tak, jak byly sejmuty právě z magnetické rezonance. Další z funkcí simulátoru virtuálního pitevního stolu je možnost provádění řezu kdekoliv na 3D modelu lidského těla. Nyní můžeme pracovat se samotným řezem. Pro potřeby výuky můžeme zvětšovat. Případně provést další řez tak, abychom zobrazili příslušné orgány. V našem případě oko. Jednou ze stěžejních funkcí virtuálního pitevního stolu je samozřejmě simulace samotné pitvy. Pojďme si nyní ukázat možnosti skalpelu, kterým nebudeme řezat, ale skutečně pitvat. A zvolím oblast, kterou chci otevřít. Výpočet je hotov a můžeme v rámci výuky odkrývat jednotlivé vrstvy. Jedná se o vrstvy kůže a podkožního tuku, následně o vrstvy svalové, až se dostaneme k samotným orgánům. A v neposlední řadě samozřejmě až k samotné pánvi a části páteře. Virtuální pitevní stůl lze samozřejmě použít i jako anatomický atlas. K tomu nám 3D model lidského těla velice dobře poslouží. Takto můžeme snadno popsat svalovou soustavu lidského těla. Stejným způsobem si můžeme zvolit kosterní svazky. Jednou z úloh virtuálního pitevního stolu je i možnost zobrazení animovaných vnitřních orgánů lidského těla, například srdce. Zde máme zobrazené bijící srdce, u kterého můžeme velice snadno zvolit srdeční frekvenci, ale samozřejmě, jelikož se jedná o standardní 3D model tvořený se snímkou magnetické rezonance, můžeme toto srdce řezat i pitvat. Pojďme si nyní ukázat řez samotným srdcem, který nám odhalí funkci chlopní a síní. Znovu odstraníme nepotřebnou část a srdce natočíme. Zde můžeme studentům velice dobře demonstrovat, jakým způsobem srdce okysličuje naší krev. Jedním z velkých benefitů virtuálního pitevního stolu je schopnost pracovat i se snímky z externích zdrojů. Díky spolupráci s Masarykovou nemocnicí se nám daří získávat reálné snímky reálných případů defektů, fraktur lebek, fraktur končetin, které potom můžeme nahrát pro studenty do virtuálního pitevního stolu a zobrazit je jako 3D modely a provádět na nich všechny úkony, které jsme tu předvedli už dříve. Zde například velmi zřetelně vidíme frakturu vlastní lebky. Těžko se budeme dohadovat, jakým způsobem k ní došlo, nicméně můžete zde vidět šev a podívat se i na poškozené části samotné lebky i vlastních lícních kostí. Pro naše studenty bude v budoucnu čím dál obtížnější získávat praktické dovednosti v reálném prostředí nemocnic. I proto se Fakulta zdravotnických studií rozhodla získat pro výuku nejen tento virtuální pitevní stůl, ale i další simulátory. Výuka praktických dovedností tak může probíhat v prostorách naší fakulty, a to i v nové budově, která se již dnes staví v areálu Masarykovy nemocnice.